7 usnesení zastupitelstva ve věci je to 16.4.2015 dotace na strategický plán. Takže rada města projednala tuto záležitost na svém zasedání ve svém usnesení 17.28.2015, kde se konstatovalo, že rada města předává zastupitelstvu města informace o dotacích a postupu ve věci strategického plánu města. Město připravuje dotaci na přístavu mateřské školy, když na vodě rady města 10 a 11. Chcete? Jo, já to dočtu. 28 a strategický plán, pouze strategický plán, probíhají jednání a co bude říct, skupiny a veškeré zápisy jsou na webu. Tak já si dovolím to tady doplnit o aktuální informace z dneška, které tam samozřejmě nebude v tom materiálu možné napsat, což je mateřská školka, že dnes teda proběhlo úspěšně výběrové řízení na dodavatele té přístavby a zároveň dneska starosta podepsal dokumenty, které budou odeslány na ministerstvo školství pro dotaci. Název firmy Urbis se stavuje zprávy. Ta cena je 5 milionů, bez daně 5 milionů 760 tisíc bez daně. Bude to zápisem z rady. Se týče strategického plánu, vlastně prostředí víte, že proběhlo jednání. Usnesení. 7 z ní, že zastupitelstvo města bude na vědomí informaci o dotaci a postupu ve věci strategického plánu města. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? My jsme od etických kodex vyndali, takže... Počkejte, takže to bylo... Jenom vyvědět.